Líbí se mi, že mentý pozadí je prostě modulární a ať sem přinesu cokoliv, tak se to bude krásně hodit do mého skvělého pozadí. Vítejte u dalšího dílu Mentý, kde se podíváme na ty nejkreativnější výtvory, které vyplodila vaše fantazie. Pojďme se na to podívat. Bývalo. Pojďme se podívat. Říkají si GTA Crew. O ne, o ne. Ach jo. Ano. GTA Crew. Vedry, House. Já a Bugs. Jo, to už je dlouho. Mě to samotného mrzí, že už prostě nevychází videa tak často, ale každý z nás šel nějakým směrem a většina z nás přestala natáčet skoro úplně GTAčku, vlastně jenom já jsem podle mě zůstal jako poměrně dost u GTAčka. Vedry natáčí něco, House natáčí něco, Bugs natáčí v zahraničí, takže ano, je to smutný. Je to smutný, ale... Ne, je to jako smutný, tam není nic, tam není žádný, ale je to smutný. Mě to taky mrzí, mě ty videa bavily a měl jsem to rád. F4 kouzelný beran, ok, mně se líbí, že tohle je prostě fakt jako stará série, ten čarovný Minecraft, a pořád k tomu vznikají nový a nový fanarty, jako třeba tady ten beran, vypadá to fakt cool. Děkuji, děkuji, krásnej beran, který je mrtvej, protože umřel. Gamer ho zabil! Ment v poslednom mentý. Mentý v sobotu, nevydat mentý. A já tady ten drift do kolečka a znovu ho vydám v sobotu, jenom o týden později. Dneska není sobota, jsem si jistý, že dneska není sobota, nebo to doufám. Doufám, že není sobota. No. Ještě tak 80k subs a máme to. Pasy na oblačky v angličtině. Ment, ano. Blíží se to, blíží se to. Já se bojím, že někdy příští rok se to stane a rok 2022 bude prostě druhá generace pastí na blbečky. V angličtině. Zákaz promování vlastního subredditu, YouTube kanálu, Instagramu a tedy. YouTube Ment 197. Wow, vážně, ale to je můj subreddit, tak přece na svém subredditu můžu promovat svůj YouTube kanál a svůj subreddit a Instagram. Nebo ne? Nebo... Musím říct, že tohle to respektuju, protože třeba když jsem byl na střední a nudili jsme se s mým kamarádem, tak jsme pročítali školní řád a hledali jsme tam chyby, které jsme pak následně nutili buď jakoby vymáhat, protože jsme tam našli různé věci, které jsme najednou mohli dělat, i když nám všichni řekli, že jsme nemohli, anebo aby ho změnili. Nakonec ho změnili a nebylo to zase tak zábavný, ale přečtěte si váš školní řád, uvidíte, co tam najdete. Myslel jsem, že blafuješ. Ment, myslím, že jsem na něco zapomněl. Doris, jestli jsi zapomněl, ale bylo to důležité. Já vím, kam to jde, ano, Liberec, hahaha. Já vím, zapomněli jsme na Liberec, já se omlouvám, ale já jsem ho dal prostě do jiné složky, ok? Normálně jsem s tím jako počítal, že tam všechno bude, ale nakonec byl v jiný složce, no. Ten řetízec jsem dal omylem do jiného hníčku. Já se omlouvám, prostě to stalo. Já to nemůžu, byl v jiný složce, ale víme, že Liberec je, Liberec existuje. A nebo žijeme v simulaci, kde Liberec není skutečné město. And I show you how deep the rabbit hole goes. Já čekající na to, co Ment řekne o Ostravě. Tohle tam nemůžeme ani dát. Je to zablurovaný. Všichni asi rozumíme, čím tam na mě ten člověk míří, ok? Ale tohle to jenom... potvrzuje to, co jsme řekli o Ostravě. To je reální. Tohle je opravdu vynikající. Ano, ano. Já čekal brdo. Keď Ment skončí na YouTube, může být politik. V slubování a neplnění slubou je fakt dobrý. Máš pravdu! Ale to neznamená, že máš pravdu. Ale já jsem měl vymyšlenou alternativní kariéru, to je pravda, to je pravda. Já si myslím, že byste mě volili. Já bych prostě třeba dělal memes ve sněmovně, nebo něco takového, nebo... nebo cokoliv jinýho. Když vyjde video o tom, jak Rady jezdí na kole. Radyho pohled. Yes, sir. Ano, ano, tohle přesně Radyho pohled, když jede na kole. Takhle se Rady cítí. Ve skutečnosti prostě jenom jede v parku rychlostí 5 km/h a fakt ho bolí zadek. To je všechno. 100 kola! Yeah, boy. Když máš svůj mem ve videu. Když máš ve videu více memů než Artom Peck. Když se z tvýho memu ment málem pozvrací a vyvolá mu to trauma. Ano, já už si teda nepamatuju, co to je za mem a můžu se podívat. Já si myslím, že on udělal bez tak tu McDonald's challenge. Já si myslím, že udělal tu McDonald's mixer challenge. Jo, myslím si, že ano. Ne, proč ne? Nevydám menty v sobotu. Vydal jsem v sobotu, ale o týždeň, ano. Vydal jsem menty v sobotu, ale o týden později, ano, takový chyby se občas dějou, prostě to se občas v životě stává. Jak už jsme řekli ve 128, je to prostě ve 128 jsou samý moudra. Zvuky startujícího Malucha. Nevím, proč mi pořád nevěříte, že Maluch nenastartujete, ale přišlo dost komentářů o tom, že ho máme zkusit nastartovat. Jak nic, sledujte. Maluch je totiž spolehlivý polský produkt, jo? Tak. Splněno. Domáši! Ty si dal do nějakého videa to, jak jsem si prokašlával svůj škrábavý krk? A někdo z toho udělal kompilaci, jak startuje Maluch? Nevím, polský produkt, jo? Ty jsi mě tam nechal, jak si prokašlávám krk, když jsem byl nemocnej? Dneska se zrovna jedeme hned potom, co dotočíme tohle video, projet Maluchem, takže... Very nice! Zlatým nožem, zlatým. Ne, nevytahujte moje chyby, prostě co bylo, to bylo. Jak si to rozloupnul ten banán? Já vím, otevřel jsem ho špatně. Dobrá, ten... Poté, co naneseme banán Tomáš! No tak Tomáš je impostor jak s***ně. Teď, on udělal to stejný. On udělal to stejný. Tak ty jsi impostor jak s***ně. Ty mě tady sundáš za to, že jsem špatně otevřel banán. Jo. Tady na mě řeš, jak jsem oloupal ten banán. Poté, vidíš to? Co naneseme banán s nutelou. Víš jak ho máš otevřený ty? Ty seš úplný impostor. Otvíral jsem ho já. Ano. Kinda sus, co? Ty seš blbej! Proč bys na to klikal, vole? Protože jsem myslel, že to je to video. Tam někdo napsal odkaz na video. Politici ment neplnění slibu. Ano, já vím, haha. Poušel tady těch věcí, tady už bylo víc. Ale očividně jste měli všichni stejný nápad. Mapa českých krajů podle menta. Nevidím problém. Nikdy jsem nevěděl, že Ústecký kraj je tak velký teda, ale... Nevidím tam žádnou chybu. Ok, Blacky Arts tady zandává jakoby hodně zajímavých memů. Kvalitní memer, co? Zaslouží si? Dejte vědět, jestli dáme kvalitního memera nebo ne. Musí rozhodnout rada kvalitních memerů, ale já jsem za. Děkuji. Já zapomenu uklidit pokoj. To si děláš srandu! Mamka. Co to je? Jste si to vyklikala. No jo. A Artom Peck, ment. Ment je v podstatě mental, jenom kratší. Znamená to... Dneska už nemůžete věřit nikomu. Cože? Na Evropě hrál Rick Astleyho Never Gonna Give You Up. To je zákeřný. Tohle je opravdu zákeřný. Vzpomínky na videa, která kdysi dávno vycházela pravidelně. F4, GTA Crew a Eliminátor. Hele, z Forzy 4 bych chtěl natočit ještě aspoň jedno rozlučkový video, protože brzo vyjde Forza 5 a já doufám, že tam bude taky Eliminátor a že bude třeba nějakým způsobem víc rozpracovaný, protože na to se fakt těším. A my teď se nacházíme na památku. V mojí garáži. Ano. A půjdeme se tam podívat. Schválně, na památku všechny moje auta předtím, než jsem přišel o svůj GTA účet. Tohle je taky úplná topovečka, takovýhle vintage. Není klubová garáž, tohle není klubová garáž. Musím ho koupit dva. Jak říkám... Ok, já jsem tam měl fakt spoustu aut, takže legitimně by mě zajímalo, kolik jsem tam měl peněz v autech. Hodně. Ahojte, toto jsem namaloval, když jsem se nudělal, jako jsem znovu koukal na čarovný Minecraft. Hej, jak říkám, prostě, někdo udělal dobovej fanart, moje oldschoolový triko, oranžová vesta, Rada Smekina a barevná helma. Very nice, Very nice. A beran, který brečí blesky. Tvrdý beran. Tvrdý beran. Jestli chceme zastavit Rickroly, tak je musíme začít ignorovat. To je pravda. To je pravda. A s tímto bych se dneska chtěl i rozloučit. Tohle je moto dne. Artom Pecku, děkuji ti, že jsi udělal alternativní petici, protože Minecraft petice, když je takhle, tak je asi povolená. Já vám děkuji, že jste koukali na Menty. Pokud vás to bavilo, můžete hodit like, stavte se na subreddit, můžete vytvořit jakýkoliv memísek, který by vás bavil. A já se na něj příště možná podívám. Mějte se krásně a zatím. Čus!